Takhle to doufám u vás doma nevypadá. Naštěstí jsme na divadle a můžeme si takovou nadsázku dovolit. Teď si pojďme ukázat, jak to udělat líp. Jelikož má Ádoš znehybněnou jednu ruku, tak mu Danda nebude pomáhat do kabátu nejprve s tou zdravou. No proto. Jakmile se mu povede obléct rukáv u znehybněné ruky až k rameni, máme v podstatě vyhráno. Poslední úpravy a můžeme vyslat Ádoše do víru velkoměsta. Ah!